Ice-T, co znamená Prison Break, teď mě to řekni. Já vím, jedu. Kámo, teď ti jsi udělal doslova zkoušky teď. Co říkala? Ale ne, my se pečem v peci. Ne, jo. Už jsme to dlouho nehráli. Ne, já tam spadl dvakrát po sobě. To peče. Ice-T neví, co znamená Prison Break. To je Mr. English. Tak ten Ice-T u mě hodně klesl, ty a co? On to píše Super Flash, jo. Ne? Ne, Sexy Cheese Man. Tak, to je mi jedno. Ale jako 7, jako mám, nebo 6. Vězeňská přestávka to znamená. Hej, já jsem poslední! Močka, no. Vlastně. Pak, to jsem dvakrát spadl do pece, no. A... dobře, chlupé, Zora. To je nevýdelný. Nebo co se... Počkej, co se to udělalo? A do prdele. Je to jednoduchý, ne? Je to úplně primitivní. Já to mám na dva. Kam to jedete, hoši? Víte, jamka byla nahoře? Tam je, ta je druhá. Tady je druhá. Tak ten, ty, tak ten byl zas úplně štěstí, ten Ice-T měl. Já nevím, najít lobby, no my už hrajem. A teď už ho nenajdeš. Na další hru lidé. Maťo, můžeš mi něco vysvětlit. Tak ten smad, jak to bude mít na 6, no. Dreštlamun. A už jsem předposlední, už jsem druhej. To není vtipný toto. Kam teď? Jedu. Jako tou dírou asi ne dolů, že? Wow. A teďka úplně jako nevím kam přesně. Mě to bumpulo. No, proč je to odrazil zpátky? Nie. Je, počkej, tak asi jo, tou dírou dolů. Já jsem myslel, že ne. Můžeš. Jo, aha. Můžeš, že nemusíš. Hop. Ne, já jsem to mám málo. A jaká jamka je správná? Obě jsou dobrý. Obě dvě. Ne, na 6. Na kolik jste to měli? Na 4. Sakra. Jako... tak na 4. Dobře hrajeme, Kabejne. Dobře, my jsme dobří. Kámo, Ice-T první. Mě se chce brečet. To je prdeli. Ne, já jsem jí netrafil tu jamku. No taky ne. Kámo, kde... Ice-T, ty z ní vypadne. Jo, vypad. Já tam z ní byl a vypad jsem z ní. Ice-T ji trefil a vypad z ní. Lol. A tady je druhá. Ne, proč jsem za růžkem takhle? No, tak to si děláš. Kámo, ne, tam je díra, Ice-T. No, to je prdeli. Já už jsem v ní. Vlastně je Ice-T. Ne, já jsem dělal dvakrát špatně. Stůj. Ice-T, dolů, Ice-T. Opa. Na. Ne, já spadl do tý vedlejší. Nice. No pojď, chlupec. Kámo, ne! Já tady lítám z jedný do druhý. Tak ten sábák si pěkně bere. Kámo, já tady budu mít 14 asi. Jo, Kabejne, jde ti to. Ne! Jde ti ta videohra. To je genius. Jo, to je ono. Já jsem byl dneska prostě připravený na GTAčko, ne na golf. To je jasný vítěz. Ale, pánové, tak tohle chci potlesk, ale... To já si tam zvěděl. Přišel čas vám představit jednu z nejlepších cloudových herních platform na světě. Boosteroid.com je špičková cloudová herní platforma, která umožňuje uživatelům přístup k nejlepším hrám prostřednictvím webového prohlížeče. Jak to funguje? Je to jednoduché. Hry si můžete spustit přes www.boosteroid.com přes váš webový prohlížeč. Ať už je z notebooku, počítače, smartphonu, bez ohledu na váš hardware. Stačí jen kvalitní připojení k internetu. Platforma je podporována operačními systémy Windows, Mac, Apple iOS či Android. Při přihlášení budete moct hrát náročné hry i ze starších zařízení přes servery Boosteroid v Bratislavě. Tyto servery nabízejí tu nejlepší cloudovou herní zkušenost na trhu. Pro uživatele webového prohlížeče Opera tu je fakt, že Boosteroid je odteď integrovaný v rychlé volbě a na přihlášení stačí jeden klik. Tak nezmeškej tuto jedinečnou šanci, podívej se na odkaz, který najdeš v popisku tohoto videa a přidej se k revoluci v hraní her už dnes jen za 4,16 € měsíčně.
neumí pít, tak musí hrát golf, který neumí ještě víc. Aha, tak tebe nezdravím, kámo. Plná rychlost ochu, rychlost je cesta. Ježíš, to netrefím tu jemku. Opa, pohoda. Ty jsi daleko. No, na dva. No. A to není já jemka, tady je určitě. Je. Je. Jestli je, tak tady to jsem měl minule 14. Dobrý. Oh, já to trefil na dva! Woohoo! A jsi? Jeď dolů, prosím. Let's go. To tě to zajímá, dobyvatel, takové to osobní věci. A jistý trefil. Jsem to mohl jít najednou úplně v klidu. Jdeme dál. Jsem najednou tři. Ty vole, sábo to tam vole. Já jsem poslední pořád. Hej, když jsem to dal na dva. Já taky, jedu za Markem. Marku. Nevypad si. Hej, ale já jsem doletěl ale kamce nějaký. Jo, doletěl jsi jako k tým modrý. Jo, jo. A jistý. Hej, to jsi no, úplně jako lucky, jak svině. To teda, to jo. Jsi zdal, a jistý. Jde to, ale doletěl jsem, no. Ne, dobře. Dělat. A můžeš to zkusit. Podělej. Zkusím. No, tak to nemýšlí úplně. Tohle bro. Yes! Let's go, sem u jamky. Kámo, a jistě, kvůli tomu to budu mít tak na 50. Na 5 mám, dobrý. To si, ty si děláš kotel. Dobré. Já to mám přes Xbox Game Pass pro PC, ale ono to není cross platform. To nevím, ale tak jestli to hraješ na počítači, to nevím jak je, to nevím. Tyhle šašuvače. Čus, Tommy. Hej, ta videohra nefunguje tak, jak má. A to je ten Smáťa? Ta Ukrajina, která hraje. Smáťa, jo, prosím tě. Nehraje ani jeden, jo? Tak dobrý, no. Bude na 14, no, nevadí. Hra. A jestli ta videohra nefunguje tak, jak má, tak je bohužel. Ahoj, já vím, já jsem to viděl. Už nejseš poslední. Počkej, on je 14, Svátě. To je cirka první a dost jako. O 6. Je. O 6 je první. Protože já jsem zkoušel nějaký rýček. Rýček, jo. Vůbec kolik si dal? Ne, málo. Kdo to tam trefil nahoru? Do... Na... Kámo, to je hrozně to si děláš kotel, ale... To video hraje rozbitá prostě. Kámo, kudy? Na pět. Marku, plnej. Ne, to netrefím. Ty vole, jak to mám trefit? Máťo, to jak strefil. O, ne! Já nevím. Prčíc. Já nic nevidím teď. To je pohoda. To. Na pět. Hele. Kámo, to si ze mě dělá ta hra srandu. To je normálně handicap v přímém přenosu. Jo, ale kabine, jako. To je normálně handicap v přímém přenosu. Na 8 máš. Já na 6. Ty kráso. Já na 5, no. Jako na to, že jsem měl jednu jamku na 14, tak kabine nic má, jako. Bacha na tu želvu. Ty vole, želva. Bacha na želvus. Ty vole, jak to trfit. Tady by to šlo možná opatrněji, co? Uděláš líp. A jistý na to délku, úplně vychytrale. Můžu ho schodit. Jo. To není kontakt. A jistý, nespat si. Kamo, ne, prosím. Na 4, dobrý. Mě to schodí prostě. Kámo, to je tak unlucky. Já jsem to mohl mít na 2, mám to na 3. Tak já toho napravím. Takže dlouho, čau. Tak už jsem poslední. A jak všimli jste si jako těch bachařů tam, jo? Vlastně. Sleduju to. Bachaři to tady sledují, jo, každej kruček. Není to šíl. Nějaká rychlejší cesta. Jo, už to chápu. Počkej. Jo, to je... Ajstý? Sevi, kámo! Co je? Tyba, já to rozsekám. To je žebejtno, nebo? Jo. Kámo, musíte tou druhou. Ty. Jako nemusíš, jo. Tak já jdu tou delší, no. Tak to je průser. Nice, no, dostal jsem se celkem daleko. Kámo, a to je nahoře tady. Nedám. Pak je ta ještě ta druhá. To byla jednodušší. Ne! Tak to je špatné tady. Pojď Smáťo, na 10 aspoň. Yes, dobré. Co meleš ty? Ještě trošku jsme to... Ta hra je proti tobě totálně jako... Míček v medu. Kámo, dobré. Míček, medovej míček. Cvikla je o 7 přede mnou, hej, pojďte dohnat toho cviklu, přece nebude první. Ale cvikla hraje hodně dobře, on má ten zelený, že? Už na zelenou šípečku okay. Tam. Kámo, co tady? Netrefte ty bachaře, prosím vás. Jedno, ho jsem trefil. Tak pojď. Ale kde? Kámo, hra proti mě, kdybyste viděli, co se stalo. Mě to zabagovalo, odstřelilo mě to dozadu. Hop, na 2. Je na 2.
To je extrém prostě. Zase samé výhovorky, to je... Ale dívej. Kamo. Ej, ale kamo, už nechaj ma. Mohl jsem to mít taky na dva, mám to na tři. Proč? Protože hra šla proti prostě... mě tady v tom kole. Máťo, pojď. Projď toho bachaře. Aj, taky na tři bude, no. Na čtyři, dívej. Ale mě zajímá, kde je ta červená jamka, jakoby. Taky by mě zajímala, no. Jsem jí hledal. Protože ta modrá je vždycky druhá, jakoby. Modrá jamka je ta druhá a červená je první. No, tak to červená. Červená je dáme na zdí, vole. No, tak. Já jdu do modrý, Joši, už jsem se rozhodl. No, tak, víme, že? No, tak jdeš přes tu červenou, že jo, takže ji zkusíš jednou. Kámo, pojď. Kámo, já nevím, jestli ji mám zkoušet. Mark, oj. Kámo, já už ne. Kámo, už Marou ne, no. Koho je tam bouřka? Maro, plnou ne. Opa. Co vykla to dál? Pohoda. Nice, sice to mám na tři, protože jsem se musel srovnávat, ale jsem tam. Já jsem se těž zrovnával. Taky máš na tři? Jo. Aha, taky. A Alberto tady, El Barto, na šest. Tady musí dát velkou, aby to vyjel vůbec. To nedá, pozri, jak ho tam zastavím. To má pět, ty vole, ale pozor. Masterclass, pánové. Golf mu celkem jde. To bol takzvaný double. Už jsem třetí. Ale. Se vyklají jeho fakt brutálně dobře. Dobře, jsme se budli, víte. Proč jsem vzadu? Tak to, kdo to trefí. Kdo to trefí větší. Kámo, jak to trefíš? To nejde. Kámo! Jsem tam, skoro. Pohod. Víte to? Ne. Ty spadl do té vody. Kámo, trikla tam je. Kámo. Já to mám na dva. Kámo, mi to respawnulo. Já jsem šel do té modry a mi to respawnulo prostě. Já nemůžu odpálit, Smáťo, dělej. Jsi přede mnou. Ale co? Elbar to lízeče před tebou, vole. Ne! Na tři. Jo, ale já jsem přes tu vodu šel až té modré, prostě jasný, mi to zničení respawnilo. Jo, taky mi to respawnilo, kámo, já to nedám, já to dám asi normální cestou. Ty krása. Či tak je pod vody, tady prostě do extrém. Tak ten lízeč, jak to trafil. Pak to trefil. Ale na 4, jasně. Jo, trefil jsem. Já to mám na 5 a jsem to dvakrát nebo třikrát zkusil tam a taky mi to vrátilo, no. Na 3. Já to mám nejvíc zase na 5. Ježiši. Ale Mark se jaký dostal na zelenou šípečku? Hodně pěkně. Takže dozadu. Ne. Nedáš tady. Super. Dobrá. Kámo. Já padám. Chci sedět na jednu. Asi radši tou delší cestou jít. No. Máro, kolik máš? 5. Dobré. Kurňa. Teď jsem před Márou, pojď mi. Kámo, to si děláš srandu, že mi to hodí takhle za růžek. Já to musí jít prostě. Wow, už jsem myslel, kámo, já to mám na 7 až. Na 7 to mám, hoši. Smáťa klasicky potáhnej. Hoši, viděli jste to. Nevím, hoši, viděli jste to. Nevím, u koho je hoška, to jsem se neodpověděl, kdo bylo to. To bylo u Smáti. Kámo, on to je možná lepší dolů, protože to dáš na 3, tak. Ne. Pojď. Ty vole, já jsem zastal na rohu, tak na 4, no. Kamo, dobré. Cvíkla, taky. To budu mít na 5. Jsem tak zastal. Ty vole, já spadnul tam před koncem. Pane boha jeho. Dobrý, Mára klesne pode mě, to je dobrý. Teda, jako v tabulce, jo. Kamo, já jsem se do toho psa, on na mě začal štěkat. Para. Co narazil s obsou? To tak bejvá, co? Tady je díra! Ježiši, ne! Kámo, tak já tady půjdu, vole. Proto je tam ta kamera. Hele, rovně tady, nahoru. Teď už vím, jistý, díky jsem to řekl po tom, co jsem tam spadnul. Kámo, na 9. Hej, tak tady ten, já bych na Prison Break úplně dobrý nebyl. Ty vole, však tě už cítil pes dokusat. Přesně. Již, kapejne. Já mu prostě pes mi zahrýz. A jdeme nahoru, jdeme to zkusit, pojďte. No, a jdem kluci. Nebojte se toho. Kamo, kdo to trefil? Já? Na dva, ale. Píči. Kamo, ne. Mama. Ne, já jsem se... Ne! Co to dělá ta hra? Kámo, čuka, mě to odpadlo.
Tak jdi normální. Já jsem projel text. Já jsem projel text. Já ti říkám, že tam tady. Nazdár. Nazdár. Kámo, čo bude mi ta zase zdi úplně. Ukáž, Kabejne, kde jsi? Kámo, já to mám už. Kabejne, já ti poradím. No? Dej na tři ty bary. Tři jo, přesně tři. Jo, přesně tři. Ne. Ale jako dobrý, lepší než nic. Děkuji ti, děkuji ti. Hej, ale špatný. Jo. Ne? Mára klasicky potáhanej. Hele, proč už jsme skoro venku. Proč má to hodilo do lava, keď... Extrém. Já jsem taky vlevo, ne? Cvíkala, to kudy jsi tam prošel? Jo no, potáhanej. Cvíkala, děláš si srandu. Hej, ty jsi takovej potáhanej zhnusnej. Počkej. No kam lítám? Cvíkala? Ne. Vážně jsem mohl trafit stěnu. No mohl, no. Hoši, našel jsem tu červenou jamku. Taky. A hovor mi poťahaný, ty vole. Kde je? Nahoře. Aaaa. Ah. Nahoře. Kde nahoře? Na dva, let's go. Kde nahoře? Až... Nice. Počkej, jdu tě spektovat. No a tady nahoru. Ne, no. A tak... jo. Kde? No tak už nic. Jakoby tam si, jak si jel tím tunelem, tím úzkým. No. Tak tam, když si jel tou úrampou nahoru v tý, u té stěny, no. Tak tam byla jamka. Aha, zajímavý. Jo, půjdeme ještě jednu mapu asi po tomhle. A, utek se Márovi. To je pepek. A já jsem stále poslední. Ty jo, ale to... Co je tohle lepší? Co je lepší? Trefím. Ebay, vole. Já mám to vlevo je lepší, ne? Jo, tam je jamka, jo. Wow, to trefím, pojď. Uí. Ne. To si děláš kotel. Kam? Ne. Wow, já jsem dal malou ránu. Vamo. Já jsem skočil naspäť. Do prdela. Faj? Do prdela. Kde tam bol? Páro. Ty jsi to přeletěl. Aha, padla. Já jsem padla tam na tři, nice. Kámen, no jo. Já jsem, já to mám na tři. Tak ten zábek mě dožene, tyhle. No, teďka bych se no, tak pojď, já jsem o 11 za Smatíkem, no, takže pozor. Jaha, no a já jsem dva před Smatíkem, takže od 13. Kurňa, ale jsem to měl na sebe. Ty vole, jsme se Smatěl na stejno, ty musel dát někdo 14. Dotáhl jsem klupáčku, aspoň. Kámo, hoši, tohle dejte, vole, na červenou a budu vám říkat pane. Okej. Okay. Tak okej. Okay. Fuck. Fuck. Ámo. Ne, kámo, já jsem zůstal. A jestli ty jsi tam taky zůstal. Já jsem přímo vedle jamky, jsem dal holy one. Kámo, ty vole, mi to vrátilo zas. Já mám na tři, kámo. Jo, kámo, kde cvikla? Hej, tak tato mapa mě já úplně jako šikanuje. Cvikla na kolik? Na dva. Ty vole. Tato mapa mě fakt šikanuje. Dáte jedno na 14? Mm. Hele, já jsem jel, viděl jsi, jak jsem jel tam, já jsem to trefil přesně. A odrazil jsem se od týzdí, jsem jel přes tu jamku tam i zpátky, tyjo. Já vím. A nezapadl jsem já tam. Jsem... No tak vámo, poslední místo. Druhý místo. První. Ty vole, dobře, první od konce. První od konce. To se taky počítá. Ale mapa byla dobrá. Byla dobrá, tyjo. Tak, můžete se připojovat další, já tady zatím něco zase vyberu.